zdravím, tady je Radžníš a vítejte v Světeckém kompasu na měsíc únor. No, já už tady sedím a jsem připravený, abych vyložil karty pro jednotlivá znamení inekválního studentského zvěrokruhu a stejně jako každý měsíc platí tady určité věci. Za prvé, můžete shlédnout Světecký kompas podle slunečního znamení, což je tak, jak jsem ho vytvářel, poté podle svého měsíčního znamení, také podle ascendentu. Ti, kteří mě už odebírají déle, tak pravděpodobně tyto údaje už vědí. Pokud jste noví, tak mrkněte na popisky tohoto videa. Jsou tam odkazy, které vás nasměrují na kalkulátor inekválního siderického zvěrokruhu a po zadání svých údajů jednoduše zjistíte, kde vám stojí slunce, kde vám stojí měsíc, kde máte ascendent a podle toho můžete už shlédnout tyto pořady. Odkaz vás vede na stránky astrologa Athena Chimenty. Může se stát, někdo mi to psal, že se to tak párkrát stalo, že vám kalkulátor vyhodí error, potom počkejte, server je přetížený, vraťte se tam později a můžete své údaje zadat znovu a zjistíte ty údaje, které potřebujete. Takže trošičku trpělivosti, ale já myslím, že to zvládnete. No a tento měsíc budu používat i ve výkladu karty Anděl hvězdného Avalonu, jak nahoře, tak dole, a špalíčky, což mě vede k myšlence, že pokud byste chtěli vstoupit do roku se špalíčky, což je roční online seminář, tak též v popisku videa najdete odkaz na mé webové stránky, kde lze do tohoto ročního programu vstoupit. Nechávám ho otevřený v průběhu roku, nakonec mi to takhle přišlo, že to mám udělat. Zdá se, že nejenom já před koncem roku jsem měl hluboko do kapsy, mnoho z vás má určitě taktéž, takže procíťte si a když uvidíte, že je to správná chvíle, můžete do něj vstoupit. To by bylo asi všechno z mé strany. No a teď už se pojďme podívat na jednotlivé výklady. Užijte si je. Zdravím, pany, a už tady míchám špalíčky pro vás. Tak, podíváme se na to, co vás čeká v měsíci únoru. Zamíchám si tady karty Anděle hvězdného Avalonu. No tady to máte pěkně zajímavý únor. Tak, pane, v prvé řadě musím říct, že to, co mě tady překvapilo jako první, byl Ganiel. Ganiel, který představuje čištění srdce, což je vlastně energie takového smutku, který je způsobený nějakou vnější událostí, ale vlastně je to vaše vztahování se k tomu, co se děje. Ganiel představuje něco bolestného, ale je to hluboce očistné. Je to pláč, který očistí vaše srdce. Je to vlastně i takový klíč k situacím, jak se vypořádat s věcmi, které vás dlouhodobě trápí. Zajímavá je tato trojice karet, Badachiel, Cexeviel, Ikamáš. Ten Ikamáš mi naznačuje, že se tady rozprostírá jakýsi smutek. Možná právě proto, že ten Ganiel je tady jako spouštěč, jakože tím se nám ten měsíc otevírá, tak vlastně si říkám, co se stane v tom únoru, co vás zasáhne. Nicméně, přestože to je
bolestivé a očišťující, tak je to pod ochranou andělů hvězdného Avalonu Obezajade i andělů Shemhamphoraš. Tedy je tu velká, silná andělská energie a já mám za to, že tady ti andělé stojí jako kdyby pozorovatelé celé té situace, která se děje. Jsou tam jako takový světelný sloup, který odvádí všechno nepotřebné a kolem něj se točí energie smutku, zármutku a také je tu karta zemřelých. Možná, že z vašeho života někdo odejde, na kom vám hodně záleželo, a nebo je tu událost, která se týká vyřešení nějakých karmických vazeb mezi vámi a druhými lidmi. Nicméně Ganil Badachiel Zivahiel ukazuje na takovou linku týkající se smrtelnosti, protože přes ten pláč, přes kartu zemřelých se dostáváme do posvátnosti. Nastoluje se hodně silně světlo v duši, přichází ti andělé a vedou vás ke skromnosti a k uzemněnosti, k vnitřnímu míru a k rozpuštění velkého zármutku, přičemž duše potřebuje čas k tomu, aby se uzdravila. To znamená, že pro pany bude ten měsíc únor velmi náročný emocionálně. Dokážu si představit, že jsou tu velké smutky, které mohou a nemusí být spojeny s tou vnější událostí. Pokud nejsou spojeny s vnější událostí, pak je to očišťování srdeční čakry, do které se naprášilo hodně z toho, co se děje ve světě, a to srdce potřebuje hodně ulevit od té tíhy. Dokážu si také představit, že pany potřebují vyplakat hodně ze svého stresu, který do sebe natáhli přes celý minulý rok a který se tady ještě zdá se kupil v období ledna. A je už tedy jedno, co to způsobí, ale je to hluboké, očistné, léčivé. Ciáš nám přináší do toho února změnu. Říká, že vlastně je vhodný čas udělat změnu. Je potřeba také, nehledě na to, co se děje emocionálně, neúnavně pracovat efektivně i cíleně. Je třeba najít nějakým způsobem nové místo pro sebe, kde můžu žít, kde můžu dýchat, kde můžu být šťastný, tvořivý, v souladu sám se sebou. Takže celé tohleto povídání je o nějaké vnitřní hluboké transformaci. Protože Cexeviel říká, buď svou vibrací, buď k sobě hodní, rozhodni se dnes, nauč se mlčet, všechno je důležité. Zaujmi láskyplný přístup ke všem. A mně se zdá, že pany budou slevovat ze svých nároků, protože ty nároky ve výsledku škodí jenom jim samotným. A duše se tady probouzí a duše se chce nějakým způsobem manifestovat. Toho Cexeviela, jak jsem říkal, cítím jako světelný sloup, jako velkou ochranu, která proudí směrem k vám, ale také proudí k lidem okolo vás. Zejména mi to chodí po té pracovní oblasti, po té pracovní stránce, ale nevím proč, mám dojem, že se tady vyjasňuje něco i ve vztahu k blízkým, k rodičům, k dětem. Zdá se, že to ticho je tu hodně důležité, protože to, co říkáte druhým, už nemá valnou hodnotu. Zdá se, že jste nějakým způsobem vyschli a stejně tak i ten Mavaháš hovoří o vzdání se vlastnictví, jako kdyby skutečně ten únor naznačoval, že je čas se posunout dál geograficky, místně. Možná, že uvažujete o změně svého bydlení a potom Ganiel by bylo tesknění po tom, co musím pustit, čeho se musím vzdát, od čeho se musím odpoutat. To očistné brečení může být vlastně i ve vztahu k místu, kde žiju, ku příkladu.
vnímání synchronicit a také nech probublávání radosti do srdce. To je to, co se tu od vás žádá. Když si vezmu špalíčky, tak první hovoří o důvěře, že máte důvěřovat, že všechno se děje ve váš prospěch a má to nějaký svůj důvod. Druhý špalíček hovoří o učiteli. Chodí mi tady, že možná budete potřebovat od někoho radu. Stejně tak, jako se můžete obracet k andělům nebo k duchovním světům pro nějakou pomoc nebo pro útěchu. A třetí špalíček se týká jídla. Zdá se, že tu něco můžete zajídat, což může být klíčem k tomu, jak spustit tenhle ten proces, kdy si něco odepřu, kdy si uvědomím, že něco zajídám, že za jiných okolností bych se cítil třeba víc rozcitlivělý. Jídlo by šlo samozřejmě nahradit třeba také cigaretami nebo něčím, co člověk tak nějak bere kvůli tomu, aby odlákal pozornost jiným směrem. Zároveň mi tu chodí, že u některých z vás se může stát i to, že se proces ten očistný spustí ve spojitosti s nějakým jídlem, kde nebudete ani vědět proč, ale u nudlové polívky se najednou rozbrečíte, protože vám připomene polívku, kterou vám vařívala babička, která už zemřela. Takže zdá se, že jsou tady různé způsoby odemknutí toho čištění srdce. Může to být přes takovouhle banalitu, která se ukáže jako velmi zásadní v tom procesu vašeho čištění. Tři kroky k uzdravení duše. Mavaháš říká, že ten proces potřebuje určité schéma nebo potřebuje nějakou linku a tu vám právě může dát učitel, který nebo průvodce, nebo psycholog, nebo kamarád, někdo, kdo vás zná nebo komu důvěřujete. Možná, že i vy budete v tom únoru hledat někoho, na koho se můžete s důvěrou obrátit, aby se vyjasnilo to, co se uvnitř vás vlastně děje. Vafahiel, který tady je, hovoří o tom, že máte přestat žít v extrémech. Může se jednat o extrémy ve smyslu buď šílené pozitivity, anebo šíleného opadání, když to takhle řeknu. Ten Vafahiel uvolňuje nějaké vnitřní napětí, které snižuje to uvolnění, snižuje jakési nároky na úspěch. Vlastně říká Vafahiel, nebuďte v tom měsíci příliš nároční na sebe, nechtějte toho moc, raději buďte skromní a věnujte úsilí tomu, co děláte. Proto tady máme i toho Ciáše, který říká, pracuj efektivně, cíleně, ale bez nějakých větších nároků. Je potřeba sdílet s druhými, ať už nadšení nebo lásku, víc si s nimi hrát a v každém případě brát tuto fázi jako otevírání dveří do nové životní kapitoly, s tím, že ještě tu je akcent na to být na druhém místě. Mně přijde, že když vstoupíte do posvátnosti, když zjemníte trošičku svůj přístup k druhým lidem, a budete-li žádat víc o milosrdenství pro sebe i pro druhé, tak tím rozhostíte mír a tím víc sami upozoríte. To, co tady je totiž cítit, je, že je to taková slupka ega, která se bude odčišťovat. Zdá se, že jste chtěli mít něco pod kontrolou, ale řekl bych, že ta kontrola bude ustupovat tomu, přímo úměrně tomu, jak na vás bude působit andělská energie. Tak pojďme se ještě podívat pomocí karet jak nahoře, tak dole na most, po kterém půjdete pomyslně od začátku do konce měsíce. Sudičky. Karta sudičky představuje vliv osudu na váš život, ať uděláte, co uděláte. Je tu daný předem výsledek, protože v tom, co se děje dole, v tom, co žijete, je určitá propojenost, propojenost duší. Celá tahle situace se netýká jenom vás, je napojena na jiné lidi, na vaše předky, na vaše rodiče, na vaše učitele. A je tady důležité uvědomění si toho spojení.
Princip nahoře hovoří o sdílení vědomí, co znamená, že to, co vy tady vyčistíte, se tak nějak transformuje a všichni ostatní se v té situaci na tu novou energii, která je o čistém srdci, doladí. Možná, že právě ten očistný pláč má zjemnit i přístup druhých lidem k vám. Možná, že byli doposud na vás tvrdí, odsuzovali vás, chovali se k vám necitlivě. Možná, že potřebujete i toto zvolit vědomě jako svůj nástroj. Ale pozor, nesmí to být kalkul, musí to být čistě o tom, že cítíte a prociťujete svou bolest, to, co vás bolí, to, co se vás dotklo. Já vám budu přát, abyste svá spojení utužili právě tímhle s tím procesem očištění, no a budu se těšit v březnu opět naslyšenou. Mějte se krásně. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Machalová, Žaneta Šustr, Marlene Šulcová, Iveta a jednorázový patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cicha, Jarmila Cerelová, Helena Duvková, Vladislava Ederová, Vendula Filařová, Martina Frídecký, Robert Grigorová, Vladislava Čandra, Gary Bansury, Chotašová, Bohdana Janošíková, Martina Kalencová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kolínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mozéšová, Libuš Angolová, Simona Ondráčková, Jana Pisatová, Petra Rezimová, Lucie Rozhoňová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdeňka Svítící, Beruše Svorňová, Zdeňka Vachulová, Jana Bedlichová, Hana Vlková, Petra Zouha, Marie Žurková, Květa a anonymní patroni. Děkuji pěkně.